Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa, tentokrát je to z Minecraftu a dneska bych chtěl udělat reklamu na Gamerovo server. Takže když se připojíte na Gamerovo server, tak se spawnujete přesně tady, jak se spawnují ty hráči. A máte tu potom za minihry Hide and Seek, když půjdete tady nahoru. Tady máte takhle Hide and Seek, se na to kliknete pravě, no ano, Hide and Seek. Pak je tu hra Annihilation. To zase sem takhle lezete, no. Tady máte více aren, no. Tak ty lidi tu jsou, no. Pak je tu ještě za minihru. Tady TNT Run, tady nemají nápis, no. Tak tady to je, že tam prostě chodíte s volna mezi bloky. Popadáte postupně do jiných pater a až spadnete dolů, tak prostě umřete. Hunger Game. Tamhle máte areny všechny. Pak je tu Bed Wars, to takhle vyjdete po schodech. No a tady máte buď double skokem, takhle skočíte sem, tam máte areny a tady máte taky areny. Pak je tu ještě za jednu hru Survival Game, Games. Zase vyjdete sem, tady jsou taky menší arény, no a tady je jedna velká. Tak. A jinak kdybyste si chtěli a jinak Gamerovo serveru IP je popisku videa, když tak. Tak jo, tak se zatím mějte. Rád jsem natočil další video a čau. Čau.